Hezký dobrý den. Jestliže čekáte na další vydání České tajenky, tak jste se dočkali. A dnes pro vás budu mít překvapení, protože proti sobě budou dnes stát dva pánové. Na straně pravé pan Pavel z mého úhlu pohledu a na straně levé Míra, který je zde dnes poprvé. Pavle, my představíme nejdřív Míru, protože je to nováček, že jo, je to tak. Tak Míro, dobrý den, vítejte u nás. Dobrý den. Odkud jste přijel, kolik vám je, máte ženu, děti, koníčky? Já jsem z Mostu, je mi 20 let, ženu nemám a děti taky ne. A chcete mít ženu? A děti? No, ženu jako určitě nějakou pěknou. No to by mě zajímalo, jak to teď ta mladá generace má. Já jsem teda o pár týdnů starší než vy, ale jak to máte vy teď, 20-letí, kdy se chcete ženit a kdy chcete mít ty děti, kdy bude ta první dovolená, to první auto? Tak první auto, to už mám naštěstí. Víte, já jsem měl asi v 26, tak jste rychlejší, dobře? No, a potom první dovolená, tak tu už mám taky za sebou a ženu, tak se tím jako stačí přítelkyně, až pak někdy, až budu chtít, tak s ní udělám ženu. Dobře. Máte v tom naprosto jasno, Míro. Jak dlouho máte přítelkyni? Zatím žádnou nemám. Jo, vy teď lovíte. Dobře, jak by měla vypadat? Tak, hnědý vlasy, hnědý oči, větší poprsí. Vy jste horňák? Krásný pozadí. Dobře, stačí. Už se nebudeme pouštět do větších detailů. I když já bych možná i rád, ale říkáte to hezky. Vaše koníčky. Tak, fotbal, potom ty holky a... To je tak nějak všechno. Vy máte jako koníček holky, mají to holky stejně? Jakože mají jako koníček mě? No. No, to mají. No tak ať se vám daří. Náš první soutěžící Míra, dobrý den, vítejte. Pavle, představte se prosím. Dobrý den, já jsem z Víravy, od Hradce Králové. Jsem osoba samostatně výdělečně činná, vyrábíme obrázky. Moje koníčky jsou, jak už jsem říkal, především science fiction, historie. Jste říkal dávno, historie. Včera především, ano, science fiction. Vy jste říkal Star Trek, že Star Trek, ano, ano. Ne Star Wars, ale ne, Star Trek. Jo, znáte Star Trek, Star Wars? To 100%. No vidíte, tady máme dokonce skalního fanouška, který to zná velice dobře, Pavel. Takže váš koníček Star Trek. Ano. Co dál? Sport nějaký, stíháte? Ne, sport nestíhám. Možná tak od gauče v televizi, ale rozhodně neaktivně. Dobře, co manželka? Hodná, poslouchá? A spíš já poslouchám. Vy posloucháte, vidíte? Míro, to poslouchejte, to budete jednou asi potřebovat, aplikovat v praxi, to možná budete. Pánové, pravidla České tajenky znáte? Jste připraveni na soutěžení? Dobrá. Na začátek jsme si pro vás připravili česká přísloví. Snad se vám, chlapi, bude dařit. Začíná Pavel, jdeme na to, máme 5 minut. T jako Tamara. N jako Naďa. R jako Rudolf. Míro, máte prostor. M jako Míra. Jo. P jako Pavel. S jako strach. Potom ještě. Máte 250 bodů, ještě 100 pade do samohlásek. Z jako Zuzana. Bohužel ne. Teď může Pavel. K jako Karel. Mhm. Dáme jedno české přísloví. D jako Daná. Dobře. A prosím písmenka. L jako Ladislav. Nebo dostanete žlutou kartu za zdržování. Už tahám tu kartu. Zkusím, že jo, jako Žaneta. Dobře. Y jako Y. A jako Adam, E jako Emil, O jako Oldřich, dobře, Š jako Šárka, H jako Helena. Jak zní toto české přísloví? V jako Vladislav. U jako Uršula. B jako Haram. Božena. Bčko uznáme, Míra chce hádat. Tak Pavle, necháte Míru, ať to zkusí? Ať se jeho holky koukají? Já to risknu. Tak já Pavel to riskne, hádat. Dobře. Tak jdeme na to české přísloví, které máme jako první v dnešní české tajence. Když máš nohy v suchu a hlavu v teple, dobře spíš. Jinak bych to neřekl. Výborně, souhlasíte? To jo, to bylo. Jednoznačně, dobrý, hustý. Pořádko, můžeme pokračovat dál. Další české přísloví. Míro, teď jste na tahu vy a ukažte se trošku. Takže, moje jako Míra. To je dobrý. P jako Pavel.
Začal jste stejně, teď to nevyšlo. Míro, jste se neukázal teda moc. Nevadí. Jdeme na Pavel. A jako Adam. E jako Emil. O jako Oldřich. T jako Tamara. Chci hádat. Nic nemůžete ztratit, jasně souhlasím. Takže Mírek chce hádat Pavle. Zkusíte to vy, tohle české přísloví? 3, 2, 1, nechcete hádat. Míro, pozor i na čtení. Tak jdeme na to. Jak zní toto české přísloví? Co se v mládí naučíš, ve stáří jako když najdeš. Dobře. Dobře vy. Míra konečně skóroval, jemu se to podařilo. Pojďme na třetí české přísloví. Pánové, máme minutu a 50 vteřin právě teď. Začíná hádat Pavel. A jako Adam. E jako Emil. O jako Oldřich. Dobře. I jako Ivana. P jako Pavel. Je tam. R jako Rudolf. C jako Cecil. J jako Jiří. Krásné české přísloví je před námi. L jako Ludvík. Tři, dva. N jako Nataša. Děkuju. Já vás nechci znervozňovat. T jako Tomáš. Tak, správně, výborně. S jako Stanislav. Mhm. Písmenko, máme 50 vteřin do konce. Budu hádat. O, tak vy chcete hádat, jste na tahu, tak si můžete sám určit to pravidlo, jestli se do toho pustíte pomalu anebo rychle. Tak prosím. Práce je posvátná, ale blahoslavení, kdo se jí umí vyhnout. Prosím, ještě jednou to přečtěte. Naprosto přesně, pregnantně, každé práce písmeno. Jdeme na to? Pojďte do toho. Práce je posvátná, ale... blahoslavený, kdo se jí umí vyhnout. Ještě, že jste se opravil. Vy jste mi řekl měkké i. A to, jak pánové sami to... tady v tomhle společenství, ano, si řekneme, to bych vám uznat nemohl. To by dostal Míra, ten by hned skóroval, ten by to hned využil. Skončilo nám první soutěžní kolo. Na závěr to bylo poměrně dramatické. Vy jste se asi pěkně spotil, co? Ano. No, já mám za vás taky husí kůži úplně všude. Ale Míro je v pohodě. Míro, užíváte si to? No, jasně. Holky se koukají. Jo, aspoň tu tanku jsem si uhát. No a tu jste dal dobře, taky jsem si říkal tak schválně, jak se mladík ukáže. A dobře, dobře. Míro, první kolo pro vás znamená 2550 bodů. Na začátka start velmi dobrý. Ještě máme před sebou dvě soutěžní kola a tady šampiona můžete porazit, ale uvidíme. Ovšem, Pavle, vy jste nesklamal, vám se dařilo a koukejte, já vám budu opět nabízet ceny. A na nich málo, tu praxi znáte velice dobře. Tak dělám výstavku, podívejte se, jaký jsem hezký modelář, jak jsem to tady namodeloval a vybírejte. Rychlovarná konvice, kterou do soutěže věnovala společnost Filco. Dárkové balení tlakoměru Tensoval Duo Control od Hartmannu, se kterým si doma naměříte hodnoty krevního tlaku jako u vašeho lékaře. No a třetí cenou to je tenhle balíček. Dárkové balení olejů do koupele Kneipp. Balení obsahuje 6 různých olejčků do koupele. Německá firma Kneipp je již 125 let expertem na výrobu bylinných léků, doplňků stravy a přírodní kosmetiky. Tolik výčet cen, které můžete vyhrát v průběhu celého soutěžního dnešního dílu, ale teď můžete vyhrát jednu cenu. Máte 5 polí, 2x je tam nic. Co budete volit? 1, 2, 3, 4 nebo 5? Zůstanou 4. Vaše 4, tak co vám dá? 4, nic. Tak na 4 byste mohl asi na chvilku zanevřít, mohl byste ji na chvilku pustit k vodě, protože dál se to bude vyvíjet trochu jinak. Ale víme, že po 4 nic není. Pánové, první soutěžní kolo za námi a my se společně pustíme do toho druhého. Jdeme do toho.
Právě teď sledujete Českou tajenku, my vstupujeme do druhého soutěžního kola. Zatím vede Pavel, Míra je na místě druhém, ale pánové, když si představíte u Míry, že jsme aktivně ve vztahu s nějakou sympatickou slečnou, Pavle, že vy máte vztah tradiční se svou manželkou před Bohem i před všemi ostatními, jak se říká. A když přijde krize, jak to řešíte? Díváte se do moudré knihy, jdete za psychologem nebo si vzpomenete na radu někoho moudrého? Míro. Prostě si to s ní vyříkám. Buď to pomůže, nebo ne. No a když ani tohle nepomůže? Nějaká kniha, internet? No asi možná ten internet, anebo nezadaní kámoši, ty vždycky nejlíp poradí. Nejlíp poradí, no jen aby. Nezadaní kámoši, jak vy to řešíte? No, spíš osobní rozhovor s manželkou nemá cenu, někde kniha to je jenom nápověda, ale ta vám nic nevyřeší. Pánové, já chci navázat na další téma, které nás čeká. Doktor Plzák. Znáte tohoto muže? Mírovi asi ne, nebo jo? To ani trošku. No. Ani trošku. Kdo to byl doktor Plzák? Vzpomenete si? Moudrý muž, který rozumí vztahům, který vždycky umí každou situaci pojmenovat velice krásně. A my se právě na vztahy skrze vám moudrost doktora Plzáka podíváme. Vždycky to mělo ten vtipný podtext, ale vždycky se dokázal té podstatě dostat přímo na kobylku. Pánové, my se o to pokusíme také. Míro, vám přeji, abyste získal o něco víc bodů. Pavle, vám kdyby se dařilo konstantně, tak je to geniální. Jdeme do toho. Jedna z mnohých rad doktora Miroslava Plzáka pro manželské páry. Začíná Míra. Takže můj jako Miroslav, pl jako Plzák, v jako vztah. Tematicky do toho jste, dobře. J jako jedna. 450, můžete samohlásky. A jako Alena. E jako Emil. Ečko osmkrát dokonce. Ž jako žena. No jako Nina. L jako láska. S jako strach. T jako tukan. I jako indián. D jako Dagmara. U jako Udo. Budu hádat. Hledáme radu doktora Miroslava Plzáka. Pavel chce hádat, ovšem Míra na tahu. Zkusíte to vy, s tím, že máte 2250 bodů, anebo to propustíte Pavlovi, který zatím je v druhém kole na nule. Míro. Budu hádat. Tak to zkusí Míra. Pojďme prosím společně kontrolovat. Můžete? V manželství je důležitější raději se usmířit, než spíš vyřešit. Bohužel. Jo. Dal jste blízko. Pavle, vy jste chtěl hádat. Máte šanci. Jste na tahu. Ale hádat nebudu, protože jak si bohužel jako chtěl jsem říct zhruba to samý, co kolega, takže... Ale chtěl jste hádat, takže bohužel jste na nule, ale můžete pokračovat. Vy jste teď na nule. Tak můžeme, už jste na nule stejně. Dobře. Ale... Ne, vy jste chtěl hádat, abych se k tomu vrátil ano, úplně ano. Přesně, tak to pojďte zkusit to mám přečíst. To, jo. Takže jenom jako pro formu, abychom dobře. Dostali pravidlům. Manželství je důležitější raději se usmířit, než spát. A teď nevím to poslední. Tak to stejně nemůžu uznat, jste na nule. Nulu jste měli i předtím, pokračujeme dál, Míra je tady. Tak pánové, trošku si nám to tady uzluje, ale to nevadí. Aspoň se dostaneme dřív k závěru. Pojďte do toho. Š jako šlak. Ro jako raději. Ano. Ř jako řeřicha. Můžu teď hádat spor vyřešit. Vy jste na tahu, takže vy si rozhodnete. Míro, můžete. V manželství je důležitější raději se usmířit, než spor vyřešit. To je správná varianta, ne spíš. Tím jste přišel o body, vy jste se taky nechala si trošku zmást. Nevadí, můžeme pokračovat dál. Rady doktora Plzáka. V následující tajence doktor Miroslav Plzák radí manželům. Pavle, vy jste na tahu. N jako Naďa. T jako Tamara. R jako Rudolf. A jako Adam. E jako Emil. O jako Oldřich. Co dál? P jako Petr.
S jako Stanislav. Mm-hmm. L jako Ludvík. Míra možná duší. V jako Vladimír. Správně. Můžu hrát. Tak, Míra bych chtěl hádat, Pavle, vy jste na tahu. Tak jdeme na to. Zkusíte vy, nebo musí Míra? Nebo musí, on chce? Nechám ho hádat. Dobře, dobře. Míro, je to na vás. Jak doktor Miroslav Plzák radí manželům? Prosím. No, tak to jsem asi to... Tak to aspoň zkuste, třeba se to podaří. Tak to první slovo zkusím, no, tak to ještě nebylo. Ladné slovo, pronesené v manželství, je riskantní. Ne. Ladné to není. Nemůže to, trošku jste se unáhlil. Může pokračovat Pavel. Tak tohle, jako pánové, Kamil? Tohle kolo je velmi turbulentní. Velmi. Že no, jakože. Dobře, tak Míra chce hádat. Já budu hádat. Pavel bude hádat, no ale zkusil jste to. Jděte to hrát, je to soutěž. Pavle, můžete, pojďte. Každé slovo pronesené v manželství je riskantní. Je to tak, je to pravda. Je to přímo dynamit, dá se říct, každé slovo řečené v manželství. Pojďme dál. Třetí zadání rady doktora Miroslava Plzáka. Jeden z moudrých výroků zní takto. Míro, můžete? No jako manžel. Že jako žena. Pět vteřin. L jako láska. V jako vítězství. Jak to dopadlo? Večko, to vám pochopitelně uznáme, to tam je, to je v pořádku, to jste řekli ještě do časového limitu. Skončilo druhé soutěžní kolo, pánové, vy jste mi teda pěkně dali, pěkně jste mi to tady zamotali. Ale zase bylo to dramatické, divák se, věřím, určitě bavil, vy jste to dvakrát neuhodl. Míro. To byla smůla. Nevadí. Ovšem, Pavel, dopadl dobře. My jsme tady začali jednu tajenku a tu bychom měli taky rozlousknout. Tak jeden z moudrých výroků doktora Miroslava Plzáka o manželství zní: elementární projev vyzrálé manželské lásky je stesk. Další krásná, moudrá myšlenka. Ovšem, já teď budu hodnotit vítěze a budu nabízet ceny. Míra 450 bodů. Velká snaha. Velký posun k dramatizaci naší soutěže díky Mírovi. To se podařilo úplně excelentně, ale na vítězství to nestačilo. Míro, máte ještě třetí kolo, abyste se aktivně zapojil. Pavle, vy jste nesklamal. Vám se dařilo, získal jste celkem 3050 bodů. A proto vám nabízím rychlovarnou konvici Filco od této společnosti, dále dárkové balení tlaku měru Tensoval Duo Control, tím si můžete změřit tlak i doma pochopitelně, jako kdybyste byl u vašeho lékaře, no a pak dárkové balení olejů do koupele od společnosti Knipe. Co byste rád, které číslo, kterou cenu, povídejte, jedna, dva... Já bych spíš ten tlakoměr teďka, ten tlakom... se hodil asi. No já si myslím, že všichni tady ve studiu bychom ho potřebovali. 1, 2, 3 a 5, je tam jedenkrát nic, velká šance, 3-1. Zkusím trojku. Trojka? Máte ho. Tak můžete zadarmo měřit kamarádům známým tlak, abychom všichni věděli, jak na tom jsme. No a já si myslím, že v naší soutěži Česká tajenka bychom mohli pokračovat dál. Za chvilku se dozvíte, jak na tom jsou pánové celkově po dvou soutěžních kolech. 10 soutěžních minut za námi, dvě kola, která proběhla, dvakrát vítězil Pavel, dařilo se mu. Pavlo, vy máte celkem 9550 bodů a Míro, vy jste bojoval srdnatě, ale ten kousíček toho štěstí nám chyběl. 3000 bodů rovných. Pořád ještě Pavla můžete dohnat. Pánové, pojďme se podívat do žákovských knížek na poznámky. Začíná Pavel, můžeme se do toho pustit teď. T jako Tamara. S jako Stanislav. Míro. K jako Karel. M jako Míra. P jako Pavel. O každé přestávce poskakuje z lavice na lavici a usmívá se. A my čteme odpověď otce. Pavle, můžete. R jako Rudolf. Ne, hezky se střídáte, Míra. Jo jako Jan. Dobře, 450. A jako Alena. Dobře. E jako Eliška. U jako Udo. Potom Žet jako Žaneta. Dobře. Taky máme dvakrát.
Hledáme odpověď na poznámku paní učitelky nebo pana učitele. No jako Nina. O jako Olga. Dohádat. O, uznáme pochopitelně, to jste řekl ještě v ten správný čas. Pavel se mezi tím přihlásil, že by chtěl hádat Míra na tahu. Tak musím to rozřešit a zeptat se Míry. No já budu hádat. No. Dobře, zkusí to Míra. Tedy, o každé přestávce poskakuje z lavice na lavici a usmívá se. A zde je odpověď otce. Tak jak je možné, že má dvojku z tělocviku? Je to doma. Body tam jsou. Zase to bude dramatičtější. Můžeme pokračovat dál. Opět se podíváme do žákovských knížek. Poznámka třídní učitelky. Váš syn v hodinách neustále vyrušuje. Zde je odpověď otce. Míro. To jako tak. Jo, jako Jana. M jako Míra. P jako Pavel. Ten Pavel mě zase vypek. Pavle, můžete. N jako Naďa. R jako Rudolf. S jako Stanislav. Mhm. Já vás poprosím o písmenko. K jako Karel. Dobře, děkuji. Tak, jo. Takže A jako Adam. A teď 400 bodů samohlásky jsou vaše správně. Co dál? I jako Ivana. Mhm. Odpověď otce na poznámku. Váš syn v hodinách neustále vyrušuje. Pavle, písmenko. E jako Emil. Ano, i to tam je. U jako Uršula. 2.15 dokonce teď. V jako Václav. L jako Ludvík, O jako Oldřich, D jako Daniel. Chce hádat. Míra se hlásí, to znamená, že chce hádat. Pavel ovšem na tahu. Hledáme odpověď na poznámku váš syn v hodinách neustále vyrušuje. Jdete do toho nebo ne? Nebo dáte prostor Pavlovi? Budete riskovat? Dám prostor. Taktické Mírovi. Rozhodnutí Mírovi. Tak Míro, můžete se do toho pustit. Taká je odpověď na tuto poznámku. Prostor. Váš žák doma neustále odmítá jíst mrkev. Super, geniální. Je to tak, je to správně. Budy jsou doma a my můžeme pokračovat pomalu a jistě dál. Třetí poznámka ze žákovských knížek. Pavel. A jako Adam. To bych nečekal. Míro, můžete? Neustále lítá po třídě a posedává na oknech. Odpověď otce, jaká bude? E jako Eliška. Sbírejte. M jako Míra. D jako domov. O jako oddělení. Neustále jde po třídě a posedává na oknech. To je poznámka. My čtem odpověď otce na tuto poznámku. Máte 57 vteřin. U jako Udo. Udo tam je. Sbíráme body. Co jako sídliště? Pavle. K jako Karel. Míra. L jako Liška. Dobře. H jako hodina. No jako Nina. 30 vteřin do konce. B jako Brko. Správně. Neustále lítá po třídě a posedává na oknech. Odpověď otce je v tajence. Míra R jako rodina. Skvělé. Z jako Zuzana. Mm-hmm. V jak? Jako vítr. Dobře. Jo, budu hádat. Tak Míra bude hádat. V podstatě už se dostáváme k závěru. Gong zazní právě v tomto okamžiku. No a Míro, je to na vás. Vy to teď rozhodnete. Tomu rozhodně nevěřím, holub. Jasně. Je to správně. Jsem vás musel trošku napínat a natahovat. Třetí soutěžní kolo za námi, pánové. Pavle, vám se tak úplně nedařilo. Ačkoliv jste taktizoval a taktizoval jste správně, však se k tomu dostaneme, k tomu taktizování. 1300 bodů pro vás. No a Míro, já jdu nabízet ceny. Něco povezet domů. Jestli se tady ovšem trefíte. To by to nebylo nic.
No, já doufám, že se trefíte, protože dařilo se vám, bojoval jste, dělal jste to dramatické a o tom to je. Tak nabízím rychlovarnou konvici, kterou do soutěže věnovala společnost Philco. A pak tady mám ještě dárkové balení olejů do koupelek Knipe. Tato firma funguje už 125 let na trhu a je to expertem na výrobu bylinných léků, doplňků stravy a také přírodní kosmetiky. Tak co byste chtěl? Kosmetiku, tady ty olejčky, anebo rychlovarnou konvici? To si ty olejčky, ty jsou celá. Že jo, až s nějakou slyšnou půjdete někam třeba na procházku, pak náhodou spadnete do vany, tak vám to může hezky honět. Dobře, tak zkuste jedničku, dvojku, anebo pětku. Jednou je tam nic. Tak zkusím jedničku. A je tam jednou nic. A je tam nic, vy jste ho trefil. Dobře, tak je mi to líto, koupat se budete normálně v tradiční koupeli, kterou běžně používáte. V každém případě ale gratuluji k vítězství ve třetím kole, protože jste získal 6200 bodů. Nádherný bodový zisk. Pánové, jsme ve finále. Musím to vyhodnotit a musím vám poděkovat. Za prvé, velmi dramatické, velmi zajímavé a přínosné pro všechny diváky, kteří se doufám zase dnes u České tajenky dobře bavili. Mládí a věk moudrosti? Pane, proč se na mě tak díváte? Jsem to řekl hezky. Opravdu tak staře? Ne, vypadáte, že jste moudrý muž. Každý, komu je víc jak 25, je moudrý. Tak to je jiná. No vidíte. Tak Míra, místo druhé 9200 bodů a Pavel, vítěz dnešní České tajenky, získává 10850 bodů. Pánové, gratuluji vám k vítězství, pochopitelně. Děkuji. Skvěle. Míro, vám ke druhému místu. Děkuju. Bohužel cenu jste dneska žádnou nevyhrál, ale víte, co jste vyhrál? Máte pár vteřin na to, abyste pozdravil všechny ty svoje slečny, kočky, kamarádky, rodiče a tak dále. Tak můžete. Tam do té kamery. Vidíte, jak svítí? Jo, tak já zdravím všechny svoje kamarády. Zár. Jo, čau. Jak jste to ukazoval? Byl jako Westside. A jo, jasně, ano, ano. No a potom teda ještě všechny ty svoje kočky a taky mamku, tátu a babičku. Jo, a ještě ségru. A to je dobrý, jako o tom to je. Dobře. To se vyplatí. Míro, moc děkujeme za účinkování. Třeba někdy příště v České tajence. Naschledanou. Díky moc. Pavle, my jdeme do směnárny. Vy jste si směnárnu už vychutnal a teď vás čeká znovu, tak já doufám, že se vám bude zase dařit. Dívejte se, za chvilku velká směnárna pro Pavla. Pavel je podruhé ve směnárně, má druhou možnost vydělat si slušné peníze. Musím říct, že Míra byl velmi dobrým soupeřem, ano. Hlavně zábavným, ale stojíte tady vy jste, Pavle, zvítězil. Získal jste 10850 bodů a stejnou finanční částku v korunách českých můžete odnést domů, když se vám bude dařit. 10 soutěžních otázek, 10 správných odpovědí, když se vám bude dařit, tak ta částka je doma, jedna odpověď 1085 korun. No a abychom to měli dramatičtější, v každém slově vám napovíme jedno písmeno. Které to bude první, poslední, prostřední, to nechte na našem počítači, on si sám vybere. Můžeme? Ano. Jdeme na to, 90 vteřin startuje. Začátek dne. Ráno. Ano. Přírodní hnojivo. Hnoj, dobře. Všechno kazí. Všechno zkazí. Nevím. Vrták, všechno zkazí. Severský záliv. Fjord. Ano. Kovářské kladivo. Kovářské kladivo. Pátá otázka. Mám ještě minutu. Jedeme dál? Jdeme dál. Berlík. Můžeme dál. Finále. Vyvrcholení turnaje. Finále. Finále, nám se to ukazuje stejně. Sériový běh. Štafeta. Skvělé. Další otázka. Pohádkový doktor. Pohádkový doktor. Osmá otázka. 37 vteřin. Dost času. Pohádkový doktor. Ne, ne. Trvoštěp. Nejvyšší v železniční stanici. Přednosta. Skvěle. Devátá otázka, jdeme na tu poslední. Venkovská zábava. Tancovačka? Ano, je to tancovačka. No, myslím si, 14 vteřin před koncem, že máte velmi slušný průměr. 7 odpovědí dobře a 3 jsou špatně. To pro vás znamená výhru 7595 korun. Jak jste spokojen? Jsem spokojen.
Jste spokojen? No kdo by nebyl? Mám splněno. Máte splněno. Tak a já vám opět budu nabízet poměrně slušné částky. Vy jste v minulém díle vyhrál 5340 korun. No a kdybyste chtěl dneska skončit, tak bychom tu minulou částku a tu dnešní sečetli dohromady, což by činilo 12 935 korun. S touto částkou byste šel domů. A už bychom se neviděli v České tajence. Ovšem, kdybych tu dnešní výhru rozdělil na dvě části, tu půlku bych si nechal a přičetl k minulé výhře, tak byste u nás v banku měl schováno 9138 korun, ale viděli bychom se v příštím soutěžním kole a vy byste k tomu mohl přidat ještě další částku. Jak se rozhodnete? Zkusíme to ještě jednou. Takže obálku beru zpět, máte tady téměř 10 000 korun, no a uvidíme se příště. Skvěle, budu se těšit. Gratuluji ke skvělému účinkování v dnešním vydání České tajenky, která se ovšem dostává na závěr. Mějte se velmi dobře a velmi příjemně a doufám, že se budete dívat příště a že se budete stejně těšit jako já, jak se bude dařit Pavlovi. Mějte se dobře. Naschledanou.